Výstavy zvířat nejsou na Hlučínsku ojedinělé, v Chlebičově však mají její dětskou verzi. Máme tady letos už pořadí třetí dětskou výstavu domácích mazlíčků, což je výstava zaměřená především na děti, které se můžou jít pochlubit se svými mazlíčky, jež doma chovají. Každé dítě se tak mohlo pochlubit svým miláčkem. Mezi mazlíčky nechyběly želvy, ptáčci, ale i oblíbení křečci. K dispozici byl také poní, který byl speciálně pro všechny děti osedlán. Přijala zase na návštěvu nějaká koňská výprava, takže je tady malý poník pro děti na pomazlení a malinký koníček s bričkou, ty se můžou děcka povozit. Mezi chovnými zvířaty figuruje také koza, jejíž zástupce ani zde nechyběl. A samozřejmě letos opět přišla koza, ta tu nesmí chybět žádný rok. Máme tady letos jako vždycky nějaké králíčky, jsou tady nějakí zastupci drůbeže, jako jsou holuby, slepice, samozřejmě nesmí chybět nějaký ten potkan a křečci. Pro děti byly připraveny také různé soutěže. Letos máme i dovednostní kvíz. K tomuto stavu máme zatím první kvíz, který byl bezchybně vyplněn. Což je trošku zamýšlení nad tím, co dneska ty děcka vlastně umí a neumí. Z Chlebičova Markéta Jeníková.